Individuální vzdělávání v mateřské škole. Individuální neboli domácí vzdělávání v mateřské škole je situace, kdy dítě, na které se vztahuje povinné předškolní vzdělávání, nedochází do mateřské školy, ale je vzděláváno doma. Pozor! Nepleťte si to se vzděláváním podle individuálního vzdělávacího plánu. Jsou to dvě odlišné, na sobě plně nezávislé věci, protože vzdělávání podle individuálního vzdělávacího plánu je podpůrné opatření pro dítě se speciálními vzdělávacími potřebami, navržené školským poradenským zařízením. Vůbec to nemá nic společného s individuálním neboli domácím vzděláváním. Rodiče, pokud chtějí své dítě vzdělávat doma, toto jen oznámí řediteli mateřské školy, do které je dítě přijato. O individuální vzdělávání v mateřské škole se nežádá. Opravdu to stačí jen řediteli oznámit a ředitel to oznámení přijme. A hlavně mateřská škola rodičům doporučí oblasti, ve kterých má být dítě individuálně vzděláváno. Tyto oblasti vychází z rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání. Zákonný zástupce je povinen zajistit účast dítěte na takzvaném ověřování. Správný celý název je ověřování dosahování očekávaných výstupů ve vzdělávacích oblastech a tak dále. Ověřování probíhá jednou ročně v listopadu nebo prosinci a pozor, vy termín musíte mít uvedený ve školním řádu, zkontrolujte si to. A hlavně mateřská škola musí mít ve školním řádu uveden i způsob ověřování. Záleží na každé mateřské škole, jakým způsobem bude ověřování provádět. Je možné si vzít inspiraci nebo vycházet z metodického doporučení k individuálnímu vzdělávání, které vydalo Ministerstvo školství. Zákonný zástupce dítěte, které je individuálně vzděláváno, je povinen zajistit účast dítěte na ověřování. Když to řeknu naprosto jednoduše, to je jediná povinnost. Dítě musí na ověření dorazit. Není možné, aby dítě u ověřování neuspělo a díky tomu mu bylo individuální vzdělávání zrušeno. Jestliže dítě takzvaně nic nepředvede, mateřská škola dá zákonnému zástupci doporučení například na návštěvu logopeda a podobně, ale individuální vzdělávání na základě toho nemůže ukončit. Mateřská škola ukončí individuální vzdělávání dítěte pouze v případě, že zákonný zástupce nezajistí účast dítěte na ověřování, a to ani v náhradním termínu. Nově však mateřská škola musí o ověření vyhotovit zápis. Zápis se vyhotovuje na speciálním formuláři, který je přílohou vyhlášky o předškolním vzdělávání. Vy si ho můžete ve vyhlášce dohledat, nebo pod videem najdete odkaz ke stažení. A nejen v PDF-ku, jak je ve vyhlášce, ale stáhnete si ho ve wordovském formátu, abyste si mohli formuláře rychle upravit. Budete ho totiž potřebovat, protože ho předáte řediteli základní školy, do které dítě nastoupí, když vás požádá o předávání informací o dítěti. Protože dítě k vám nedochází na denní docházku, tak vy u něj nevedete pedagogické diagnostikování a tím pádem nepředáváte ten klasický formulář pro předávání výsledku pedagogického diagnostikování, ale předáte právě tento zápis z ověření. Na speciálním webináři v klubu předškolní poradny se zaměříme na vyplnění tohoto formuláře podrobněji a hlavně prakticky.